Ahoj, zdravím vás Andrej u další videa, u další pozvánky na livestream, který se bude konat v sobotu, kolikátého? 11.5. Počkej, ty jsi zapomněl pozdravit. Aha. To je jedno, no Takže pokračuj. ahoj, já vás zdravím, tady Matej 878. A livestream se bude konat v Komnat. sobotu 11.5. roku 2013 od 20 hodin. No. Budeme tam i dva, možná VIP, pokud bude, pokud nebude VIP. Tak už jsem zase psal VIP, takže nevím, VIP. jestli tam přijde, ale... No, pokud nebude, tak to budeme jenom my dva. No. A co budeme dělat? Co budeme dělat? Chvíli budem u Matěje na hradě. Chvíli budem dělat, začneme tím, čím jsme minule končili. Popojem k Matějovi na hrad, pak si budu něco dělat já na zámku a. A jinak teďkon se nacházíme u mě na hradě. Který vlastně vy nevidíte. No, ty máš race minimap, ne? Vy ho stejně nevidíte, protože vy tam vidíte jenom ten obrázek. A jo, vlastně. Takže to bude asi všechno a... Doufám, že se uvidíme na streamu nebo u dalších videí a... A zatím... takže...